Předem se omlouváme, ale televize Barrandov nemá více peněz než na 2 herce a 1 venkovní studio. Děkujeme za pochopení. Ze studia se hlásí Jaromír Soukup. Když hold člověk musí, tak musí. Otázka je, jestli na zeď nebo do křoví. To se dozvíme na dnešním soudu. Také je otázkou, jestli vyhraje Pedro de la Vedro nebo Martin Přizdichcal. Zahájí soudní jednání v právní věci navrhovatele Pedra de la Vedra proti Martinu Přizdichcelovi o návrhu na náhradu škody podle nějaké číslo a následujícího zákona nějaké číslo občanského zákoníku. Pane navrhovateli, trváte na návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Jasně, že ano, dej mi pochcát celou fasádu. 69. Pedro de la Vedro požaduje náhradu za pomočenou omítku v pátek 13.8.2018 ve 4 hodiny, 5 minut, 6 sekund a 9 setin se Pedro de la Vedro dozvěděl, že mu Martin Přizdichcal pomočil zeď. Krásně vybělená omítka zežloučla a částečně odpadla. Navrhovatel tvrdí, že mu moč vtekla do domu a zničila mu jeho kvalitní televizi. Žádá náhradu 666,000 milionů korun za zničenou omítku a jeho televizi. 18,5letý Martin Přizdichcal se hájí, že omítka byla nekvalitní a televize Pedra de la Vedra už byla zničená. Navrhuje, že by měl naopak zaplatit navrhovatel jemu za ublížení na psychickém zdraví. Pedro de la Vedro po něm přiječel a vyhrožoval mu holí. Soud pokračuje v dokázání výslechem svědku. Soud předvolává Součeta. Svědek Součet, kterému je 38, se přistěhoval z Číny, je proslulý svou zednickou firmou Stavební práce Asiat. Tvrdí, že omítku dělal on sám a tudíž by nemohla být nekvalitní. Minulý týden spadly 2 budovy, které stavil Součet, ale určitě byly velice kvalitní. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Dobrý den, no já jsem z firmy Stavební práce Asiat a stavil jsem mu tu omítku. No a já jsem zrovna dělal jako zeď u vedlejšího baráku a teď jsem viděl, tam byl jeden typek a čural na zeď, no. Pane Součete, děkuji vám za vypovídání. Není tak. 45-letý svědek Václav Čumil, který je známý tím, že pozoruje lidi ze své zahrady s dalekohledem, tvrdí, že omítka byla nekvalitní. Pane Čumil, jste známý tím, že svým dalekohledem pozorujete nevinné dívky, nevinné chlapce a ostatní lidi, kteří žijou v tomto krásném městě? Pane soudče, to nesouvisí s případem. Co jste viděl, když se tato událost stala? No, viděl jsem nějakého normálního typka, jak tam močí uzdí, ale víte, ta omítka je špatná, víte, ten Součet, to je dobrý Součet, ten neumí dělat vůbec žádné zdí ani nic. Tam nedávno jsem slyšel, že tam se zbortili 2 jeho domy a... Děkuji vám za vaši výpověď, pane Čumil. Není zač. Na základě soudních poznatků a výpovědí jsem usoudil, že je pan Přizdichcal nevinný a vinný je pan Součet. Tím pádem bude nejspíš předvolán před soud. Pan Čumil dostane odměnu ve výši 55 korun a pan Martin Přizdichcal dostane omluvný peněžní příspěvek ve výši 13 korun. A pan de la Vedra má smůlu. Tímto končí dnešní soud. Děkujeme, zase někdy příště.